U většiny městských bytů v Lanškrouně nebyla za 9 let od posledního zdražování zohledněna inflace a vyšší náklady spojené s údržbou bytů. Díky této skutečnosti se zvyšoval rozdíl mezi městským a tržním nájemným. Přistoupili jsme k tomu s ohledem na cenu nájemného, které je vlastně daleko vyšší než v našich městských bytech v tom privátním sektoru. Zdražení se týká všech nájemních smluv, které má městský bytový podnik uzavřené. U těch smluv s inflační doložkou tamto zdražení teda je nejmenší, tam se týká zhruba 15% navýšení. U těch smluv bez inflační doložky je to o 20%. A smlouvy na dobu určitou, tam radní města odsouhlasili zdražení o 40%, i když by byla možnost zdražit několikanásobně víc. Dle znaleckého posudku, který si město nechalo vypracovat, se ceny i po zdražení pohybují pod průměrem. Tam se to pohybovalo někde okolo 150 korun za metr čtverečný, to zdaleka městské byty nedosahují této výše. My se budeme pohybovat někde na hranici 70 do 75% toho tržního nájemného i po tom zvýšení. Tam je to různé, tam je to podle těch procent, ale dá se říct, že v průměru máme nejčastější nájemné kolem 56 korun za metr čtvereční a zvyšuje se zhruba na 66 korun, takže ten rozdíl není úplně rapidní. Sociálních bytů by se zvýšení týkat nemělo. Část peněz, které město z vyšších nájmů získá, chce investovat zpět do domů. Měsíčně by to zvýšení mělo přinést městu asi 300 tisíc korun. My ty prostředky, které navýšením získáme, chceme zpětně do toho bytového fondu částečně vrátit a modernizovat například společné prostory, výtahy, výměnu oken. Z nájemného se také hradí opravy jednotlivých bytů a celkové rekonstrukce. Ekologické zemědělství je v České republice na vzestupu. Věnuje se mu 4700 farmářů, kteří obdělávají přibližně 12% zemědělských ploch. Pěstování biopotravin totiž přináší spotřebiteli i přírodě spoustu benefitů. Jsme závislí na vrtoších počasí, ale třeba méně závislí než konvenční zemědělci na nedostatku vody, protože ta půda v ekologickém zemědělství má větší obsah humusu, to znamená udrží si víc vody, nemá vlastně takové ty tendence k erozi a hlavně tím neznečišťujeme žádnými pesticidy, herbicidy a umělými hnojivy tu vodu, která je spodní, že neznehodnocujeme ty potraviny, tu kvalitu potravin právě těmi umělými rezidui, teda těch chemikálií, které se používají v konvenčním zemědělství. A my jíme všechno, máme rádi všechno, takže jak bio, tak i nebio. Nechceme jíst pesticidy, protože nám záleží na zvířatech, jak jsou chovaný. Jedna z prvních certifikovaných ekofarem u nás vznikla v roce 1992 v Nenačovicích u Berouna. Produkujeme tam nějakou zeleninu, vysadili jsme sady a obiloviny pěstujeme. A ty obiloviny zpracováváme přímo taky ve vlastní posklizňové lince a vlastní mlýn máme a ty produkty z farmy jdou přímo i potom do pekárny, z které pečujeme biopečivo. Oslavy letošní sklizně, která byla letos poznamenána neúplně příznivými klimatickými podmínkami, tady vyvrcholily 8. září tradičními biodožínkami. Letos po 16. konáme biodožínky, kdy vlastně toto období, kdy se sklízí produkty naší země. Ekologickým trendem posledních let je také bezobalový prodej potravin. Návštěvníci biodožínek se mohli seznámit s jeho nejmodernějším systémem. Systém se primárně snaží nahradit princip jednorázovosti principem opakovaného použití. Kapsle u výrobce je neprodyčně uzavřena, načíná se teprve na samotné prodejně a nehrozí kontaminace zboží a podobně. Zákazník si velmi jednoduše pomocí chytrého ventilu nasype zboží do vlastní nebo do nádoby, které nabízí retailer a pak jednoduše na pokladně zaplatí. Sledujeme celý ten trh a pomáhali jsme ho vytvářet a není to jenom nějaký módní trend, ale věříme, že to je jediný udržitelný způsob výroby potravin. Potraviny, které jsou produkty ekologického zemědělství, poznáte podle této národní nebo této evropské značky. Ochutnávat je pak můžete po celé září na nejrůznějších akcích, které probíhají v rámci kampaně Září měsíc biopotravin a ekologického zemědělství.
Více informací najdete na www.mysmebio.cz. Když se řekne Bzukot, některým Brňanům se vybaví sportovní areál v Židenicích. Během pár let zde vzniklo parkurové hřiště, bouldrová stěna či úrampy pro milovníky skejtování. Původní areál Židenického fotbalového klubu se začal proměňovat už před 5 lety. Postupně jsme získali dotaci na výsadbu zeleně. Vysadili jsme tady více než 100 stromů, pak jsme vybudovali jako takový první herní prvek byla bouldrová stěna, následovalo parkourové hřiště, tehdy bylo druhé v celém Brně. Dále došlo k rozšíření workoutového hřiště, kde je možné posilovat a provádět fitness cviky. Postupně se upravuje i skatepark, kde přibývají úrampy, což oceňují především mladí sportovci. Proč sem chodíte, jak se vám tady líbí? Nevím, prostě baví nás to a jezdíme si tady trošku tady. Posedáváme, aby jsme hlavně trénovali. Líbí se mi, že tady docela, jako není tady zas tak nějak moc ramp a beden. Je něco, co vám tady chybí? Asi ne. No jako pro mě, kdyby tady byl ten fun, taková fun box, tak to by bylo tady dobrý. V areálu nedávno přibyla i lavička s možností nabíjení přístrojů přes USB i nové úsporné veřejné osvětlení. V Bzukotu si užijí nejenom sportovci, ale také děti na nedávno dokončeném dětském hřišti s kovovou skluzavkou. Prostor je veřejnosti přístupný 24 hodin denně a všechny aktivity v něm jsou zdarma. Je řešeno tak, že je možné ho ovládat z mobilu, reaguje na intenzitu venkovního osvětlení, je plně programovatelné, je to takový ten systém smart, kdy večer svítí jenom ta část, která se využívá, šetříme tím elektrickou energii. V budoucnu v areálu vznikne i kavárna a veřejné toalety. Na tyto novinky získala městská část zhruba 2 miliony korun z participativního rozpočtu města Brna. Jana Holubová, Televize Brno 1. V neděli 8. září oslavila své sté narozeniny mecenáška a sběratelka umění Meda Mládková. Oslavy se odehrávaly ve Verichově vile, v muzeu Sklapordheimka a v muzeu Kampa. Celý rok slavíme sté narozeniny paní Medy Mládkové, máme takzvaný program Století Medy Mládkové. Je zde dneska den otevřených dveří, lidé si mohou zdarma prohlédnout muzeum, které paní Meda Mládková vytvořila pro náš český národ. Chtěla, aby jí sbírka skončila zde v Praze, když měla nabídky z Ameriky. V Americe tu sbírku mohla velmi dobře umístit, případně prodat, ale ona jako vlastenka chtěla, aby její muzeum bylo tady v centru Prahy. Slavnostního programu se zúčastnili stovky lidí. Mezi nimi nechyběli ani nejbližší přátelé či spolupracovníci Medy Mládkové. Vzpomínáme na ní, i když paní Meda je stále živá, stále jak si vnímá, co se kolem ní děje, ale bohužel díky své imobilitě nebyla přímo přítomna zde na ceremoniálu, ale je zde v objektu, kde má malý byt a slyšela, jak lidé zpívají, jak tleskají a má z toho obrovskou radost. Popřát oslavenkyni přišli i zástupci pražského magistrátu. Já jsem velmi rád, že se Meda Mládková dožila 100 let a je možná škoda, že se nedožil 100 let i její manžel Jan Mládek, protože oni pro českou kulturu a zvlášť pro výtvarné umění znamenají velmi mnoho. Oni už za svého života v exilu v zahraničí sbírali asi to nejvzácnější, to, co české umění vytvořilo, zvlášť teda malíři. Do konce roku bude v muzeu Kampa v rámci programu ke stým narozeninám Medy Mládkové otevřena stálá expozice malíře Františka Kupky. Tím ale program muzea Kampa věnovaný jubileu Medy Mládkové nekončí. Do 30. září tu je k vidění také výstava pod názvem Meda, ambasadorka umění. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Skvělý tip na návštěvu výstavy slibuje Vsetínská galerie Stará radnice. Své kreslené vtipy a karikatury tu vystavuje oblíbený autor tohoto žánru Miroslav Kemel. 5. září se na vernisáži výstavy s názvem Z první ruky představil i jako muzikant. Jeho hlavním oborem je ale kreslený humor na aktuální témata. Jak vlastně vzniká vtip? Já jsem říkal v takovém tom projevu, že si připadám jako novinář v podstatě, že vlastně teda studuju to, co se aktuální dění, každodenní na politické scéně, vlastně nejen politické, ale i kulturní, společenské. No a snažím se k tomu nějakým způsobem vyjádřit, když mě něco napadne, když mám pocit, že je to nosná myšlenka, tak k tomu něco nakreslím. Miroslav Kemel publikuje v různých novinách a časopisech. První kreslený vtip mu otiskl deník práce v roce 1987. Jeho humor se objevil i v legendárním Dikobrazu. Jako karikaturista pracoval pro Lidové noviny, Hospodářské noviny nebo Mladou frontu. V roce 2010 získal novinářskou cenu za karikaturu. Na výstavě je k vidění i tento vtip ze Vsetínska.
To je na zakázku, nebo to je shoda náhod? Ne, to prostě tenkrát to byla ta kauza toho zatoulaného medvěda, tak to o tom se psalo všude, že jo, tak já jsem na to jenom reagoval a jsem rád, že jsem mohl to tý vystavit ve Vsetíně. Miroslav Kemel se karikaturám věnuje už více jak 30 let. Jeho silnou stránkou jsou přesně zvládnuté charaktery postav. Své první práce vozil k vydavatelům tramvají, později posílal faxem a dnes už většinou nepoužívá ani papír a tušku. V současné době prostě kreslím rovnou do počítače. Mám z toho velkou radost, protože už za mnou nezůstávají tuny papíru a vždycky ten papír nebo tuška přestala kreslit právě v tu nejméně vhodnou chvíli, takže mi to připadá ekologičtější. Navíc nejsem vázaný na jedno místo díky internetu a tomu, že to všude funguje po světě, tak opravdu můžu pracovat z kterýhokoliv místa na zemi. Přečtu si tam noviny, podívám se, co se děje a můžu to nakreslit a poslat prostě internetem, což je prostě super. Výstava kresleného humoru je v galerii na Staré radnici novinkou a její organizátoři věří v úspěch. Je to premiéra tady v tom prostoru i tématem, protože karikaturu nebo jakoby kreslený humor se tu objevuje možná v rámci výstav třeba komiksu, který je trošku příbuzný, ale jako individuální výstava autora karikaturisty je tu poprvé. Výstava kreslených vtipů na politické, kulturní a společenské témata s názvem Z první ruky bude v galerii na Staré radnici k vidění do konce září. Otevřeno je tu od úterý do neděle od 14 do 17 hodin. Na letošní už 24. ročník běžeckých závodů Birel Grand Prix se sjeli nejlepší světoví silniční běžci na 10 kilometrů. Tento závod, jehož trasa vede podél Vltavy historickým centrem Prahy, přilákal tisíce lidí. Mezi nimi nechyběly ani známé sportovní osobnosti. Samozřejmě tyhle běhy běhám a miluju to, obzvlášť ty závody. Jednak jsem s Karlem Kapalvem už dlouhá léta přátel, takže opravdu chodím půlmaratony v maratonech. Tenhle ten Grand Prix Birel Prague, což jako opravdu mám rád, protože je to večer. Hlavní závod ovládli s velkým přehledem kinčtí závodníci, kteří od začátku diktovali tempo. Změřit své síly s nimi mohli i amatérští nadšenci, buď jako jednotlivci nebo ve tříčlenných týmech. Po boku těch elitních běžců běží jak ženy, tak muži. A tady máme taky i možnost zase podporovat se navzájem. Tady jsou to týmy a ty týmy jsou tříčlené. Můžou být buď to jenom ženy, nebo muži, anebo mix. Birel Grand Prix nabídl i 5-kilometrovou trať, která byla určena výhradně ženám. Ty si mohli vybrat, zda poběží jednotlivě nebo ve dvojicích. Splnila jste si svůj cíl? Jste spokojená s časem? Já jsem chtěla jít na pohodu, ale letěla jsem jako mlázen, protože to bylo fakt fajn. Super, že jsem doběhla. Po 30 minut, takže je to super. Spokojená s výsledkem? Motivace byla užít si to a předčila jsem to. Měla jsem osobáček svůj, 26, takže já maximální spokojenost. Jaká byla motivace přihlásit se do závodu? Překonat sama sebe. Závod jsem si určitě užila a i když vlastně začátku mi byla zima, což oproti loňskému roku bylo jiné, tak jsem si ho užila daleko víc, protože ono tohle počasí v podstatě chladnější je příjemnější na ten běh. Praha se o víkendu stala i dějištěm významné sportovně společenské události roku. Evropská atletická asociace totiž uspořádala ve spolupráci s Ranček Evropskou konferenci běžeckého biznisu. Výsledkem bylo představení nového seriálu, takzvaný Superhouse, který přinese 5 nejprestižnějších půlmaratonů, který by měli běžci absolvovat během 3 let. David Vilček, Televize Praha.